crunchy. That's why I love Nestle Crunch. Jo, to je jak ičí a skrečí už skoro. Edvard. O, lidi, je to tady. Máme tady nový updatejíček z Kitty a jak si můžete všimnout, něco nám to trošku připomíná, že my jsme tady měli Among Us Kitty. Among Us. Jo, jdeme se na to teda samozřejmě podívat, zajímá mě, jak to tady mají zpracovaný. Jinak lidi, pokud jste nový, budeme rádi, když tam hodíte odběr a zkuste nějakých 500 lajků na tohleto, no a my se jdeme na to podívat. Tak jo lidi, máme tady nějakou losovačku. Ting, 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 dáme si party mod, všichni chtějí party. Co bychom si vybrali? Party, já si nevím. Asi party. Dáme party? Ano. Lidi, napište nám, jestli máme dát party. Jo, dejte. A je to tady, impostr! Lidi, těším se na to, jak to mají zpracovaný, teda fakt se na to těším, jak to mají zpracovaný. Tyhle tu barvu chci, může být tato helma. Hele, je tam asi jenom hauzík jedna, koukám, že se to všechno odehrává. Kdyby jsme byli vrazi hned na poprvý, to by bylo co, baru? Myška zabiják, jedno a barunka a tatínko. Jsme tady tři. You are, jsme myš, dobře, jsme myš, ale nevíme, jestli jsme zabijácká myš. Bože, policajti. Tak a teď mi řekněte, kdo je vrah. Halo, halo, já se bojím, že mě někdo killne. Jsi dobré. Je, ty jako nechte nás být. Co máme dělat, lidi? Co máme dělat? Halo, co to tady je? Tady jsou samý Ečka, že? Co to je? Dobrý končíc, oni zasli. Nikdo vypnul. Tam se vypínal elektrika, nebo ne? Jo. Hele, tady něco je. OK, task děláme. Takže, tahleta je nevinná. A možná tahle je nevinná. Modrá myš vypadá, že je možná vinná. Dobře, mám jeden task. Jemi jsou tady dvě modrý myši. Aha. Hele, ten Mickey. Nicky mi přišel, že nedělal task jako lidi. Nevím prostě. A proč možná za mnou chodí ta modrá myš? Nevím. Kde si jedám? Ona mě píchne něče, jakou hadicí. Co tady? Jo, tady jsme se narodili. Tady je malinkatý myšky se narodili. Já ti říkám, že tahle myš je vrah, co za mnou chodí. Jak se jmenuje? Adel nebo něco takovýho. Tadle ta to byla. Zkusí. Píšou něco? Zkusí. Zkus to Ale ta chodila celou dobu za námi, aby ho nezabila. Where is the body? Kde je tělo? Já nevím. Ale je možná to bude. Je to ten doktor. Ona zkoušela jít po tobě, takže... Počkejte, ne, ať tě nevyhodí. Doktor je tohle? Lidi, možná jsme vyhodili nevinnou myšku z hnízda. Yes! Yes! Lidi, dobře, sice jsme nevěděli, kde je doktor, ale neuvěřitelně. Okay, tak to je hodně rychlý. Tak to si dáme ještě jednou. Já chci být ten vrah hlavně. Já chci být myší vrah. Dáme si. Zase vybereme. Okay, pojďte impostra. Nebudeme hrát jinak nějaký tower skákačky nesmyslný. Co tady ještě? Hajdencíčko, infekce. To stejně nikdo nehraje. Ale co dáme? Tohle by mohlo být zajímavé. Ale je blbý, že ty lidi to vlastně napíšou do toho chatu. Takže to není tak jako dobrý jako v Among. No. Among Us. Přesně tak. Protože tady vám to každý napíše, ale byla to tohle ta myš, která umře, že jo. You are... Jo! Okej, jdeme. Okej, jdeme. Pojďte, jdeme někoho úplně. Jdi nahoru tady a tam ji zabijeme, tuhletu Ale jak můžeš zabít? Nedělej nic, jdi nahoru, v klidu. Okej, nepokaž to, Baru, ať nás hlavně nevidí nikdo. Tady je task, budeme jako dělat? Jo, zkus udělat task. Ečko, zmáčkni, Ečko. Stůj tady, ono to trvá díl. Díl to trvá, stůj. Půjč mi to radši. Já stojím. Co je F-ko? Je tam někdo za námi? Otoč se. Jak se to dělá? Teď nevím, co jsem udělal. Já jsem dal to, že jdeme hlasovat, tohle asi znamená. Hook mod. Je to. Ne. Vukmot.
tělo bylo dole. Nobody, dobrý. Dobrý. Hraj si, ale nechápu, jak se to ovládá. Okay. OK, už se rozednělo. OK, a když se objevíme u té myši, tak nejhlavně nedávej to L-ko. Dej normálně to. Tady, jdi tady, jakože jdeme plnit task. Tady ještě jdi, ne, obejdi to. Tak, a tady, tady je, myslím, na task. Je jo, tady. Tak, a teďka dělej, že plníme task. Chvilku drž, toto drží ještě chvilku díl. To je zhruba tak 5 sekund. Klidu. Je za námi někdo? Otoč se, jestli nemůžeme nikoho zabil. Dobrý, a teď najdi nějakou myš a zkusíme ji zabít. Dobrý den, to už je dlouhý, Baru. Jsme tady moc dlouho. OK. Trháč. Dělej, jdi dolů, jak to skoč. Jdi dolů, nalákej ho dolů. Jdi k němu. To je to zamčený, jdi za ním, já ho zkusím killnout. Ne, jsou tady, je tady hodně lidí, dobrý, jdi jinam. Tady otevři tyhle dveře. Tak, OK, přejdi. Nevadí, třeba tady bude opuštěná myš. Kam mám jít, nahoru? Spadne. Dolů jdi, dolů do sklepa. Dolů, jo. Jdi tam, tak, super. Je tady nějaká myš? Zkus najít nějakou myš, jestli není. Ale co tady je? Páčka nějaká. Zabij ho! Jdi k němu. Je tady myš. Moc myší, ještě jsme ho nezabili. Ale tady je nějaká páčka. Jdi k němu. Tady je dělá pltask, jako. Jdi dělá task. Dobrý, ještě neodcházej, ještě ne. Až odejde Lukmot. Protože ten tam přišel jako poslední. Dobrý, jdi pryč, zdrhej. On nás viděl, ten nulovej. Tati! Zkus ho zabít, rychle ho zabij, jestli nejde zabít. Fko, ještě nemůžem, ještě vydrž, ještě. Teď, killni ho. F. Okay. Dobrý, OK. Teď nás ale vidělo 50 lidí. Je to je prostě tohle refén, no. Vidíte? Tohle jako, tohle když v té hře, když jste mrtví, tak nemůžete... Lidi, já vám to ukážu, oni tady píšou, je to tno a přitom jsme ho jako vlastně zabili, že? Jo. Tak prostě v normální hře je to, že když chcete duch, tak nemůžete prostě, jste mrtví, tak jste mrtví, že jo, Varu? Ano. Přesně tak. Jako jenom si můžete povídat s duchama, to je vše. Přesně tak, takhle se to prostě nedělá. Ale nikoho nevolili. Dobrý. Okej, máme šanci ještě vyhrát. Jdem najít všechny lidi a je tady povražím. Jako kdo to dělá, to je cheating. Oni nevědí, jak se volí, bych řekl. Oni nevědí, lidi, jak se volí. Protože nikdo na nás neklep. Hele, hele. F-ko. Jo. Nazdar. Tak, danke. Promiň. Okej, musíme, se nám zatím smrt, tak pojď kloučku, pojď, ty jdeš, pojď teď, mňau. Pozor, máme, musíme vyvraždit celý tým, je to blanice, vidíš to, ten Luk je prostě blázen, a to je jedno, je to blanice. Prostě. Je ono proto nejde, my to vyhrajeme teoreticky. Máte udělat na ty, co jsou nejde, mrtví. Aby nepsali. Já nemůžu volit. Máte si co? Psát jenom s duchama v té hře. A tady to nejde, víš co? Je to divný, no. Jako je to zajímavý, ale tímhle, že to ty lidi prozradějí, prostě tak je to nuda vlastně. No. Zahrajte si originální Among Us. My to vyhrajeme teďka samozřejmě, tuhle tu hru. Varu, teď můžeš jít ty. Jdi zabít všechny myši, co tady jsou. Oni nemůžou volit a to je hraje po nás. Takže my bychom mohli vyhrát. Máme na to 6 minut, aby jsme zabili všechny myši. Okej, to zní jako plán. Tak jo, lidi, oni se pořád napojou lidi, takže teoreticky vlastně ani nejde zabít všechny lidi, protože ona probíhá hra a vy se do ní pořád dokážete napojit. Já jsem vypnuli světla, teď už naskočí, takže nějakých 30 sekund. No nic, lidi, mají to fakt hodně zabugovaný, ale myslím si díky tomu, co jsem vám řekl, prostě, že to nikdo hrát nebude, no. Počkáme na těch posledních 20 sekund, se bojím, že ještě nikoho nemůžeme killnout, prostě, ten nikdo není skovaný. Připravím si posledních 10 sekund, tak pojď, najdeme nikoho. Najdeme, to je nějaká myška skovaná. Myšičky, kde jste kamarádky naše? Tamhle jedna skovaná, 3, 2, 1, kill. Jo. Tak jo, lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně, ahoj.